Ahoj, dneska jsem ve Francově Hotě a mám tady jednu ze svých zakázek. Je to pamětní deska kardinála Štěpána Trochty, našeho významného českého kardinála. Kardinál Štěpán Trochta se narodil ve Francově Hotě, což je taková malá valašská vesnička, celkem zapadlá by se dalo říct, ale v nádherné krajině. A dále pak působil v Jitoměřicích, ale ten jeho život je takový dost krušný, jelikož byl vězněn jak za nacistů, za druhé světové války, tak pak v komunistickém režimu byl taky vězněný a pronásledovaný a i následkem toho vlastně zemřel. Nicméně tady místní komunita se rozhodla opravit jeho rodný dům a udělat z něj takové společenské místo setkávání. A rozhodli se na to konto i tady dát pamětní desku jako upomínku na svého slavného rodáka. Takže mě oslovili a požádali mě, jestli bych jim tady nevytvořila pamětní desku. Takže jsem se toho úkolu zhostila a vytvořila tady ten reliéf. Je to odlité v bronzu. Inspirovala jsem se vlastně gotikou a gotickými obrazy s jejich rozšířenými rámy, taky to bývá na ikonách. A vlastně díky tomu rozšířenému masivnímu rámu je tam místo pro výjevy ze života toho daného světce, nebo tady v případě tohohle kardinála. Takže tady ve spod je panoráma Francovy Lhoty s kostelem, s farou. Nahoře jeho heslo práce, oběť, láska. Po pravé straně jeden z koncentračních táborů, kde byl vězněn, Dachau. Dole pod tím je jeho znak. A tady úplně nejníž je hořící srdce jako symbol vlastně kazatelství a takového toho daru mluvit. Po levé straně je tam salesiánský znak, jelikož byl salesiánem. Pod tím je jeho vězeňské číslo a úplně dole je kříž ze samorostu, který vlastně osobně vytvořil a je tady i umístěný v tom rodném domě. Co se týče toho portrétu, měla jsem k dispozici spoustu fotek. U něho je zajímavé, ta jeho tvář je dost taková specifická. Není jednoduchá na portrétování. Navíc v průběhu života, podle toho, jestli byl vězněný nebo ne, ta jeho tvář vypadá trošku jinak. A já jsem se rozhodla najít cestou takovéto oficiálního kardinálského portrétu, kde je v tom šatu s tou čapkou. Ale udělat to víc civilnější, udělat to jako takového milého starého pána, i vzhledem k tomu, že to je umístěné tady na tomhle místě jeho rodného domu. Takže vás tímto zvu do Francovy Lhoty. Je tady nádherná příroda, jsou tady zajímavosti, jsou tady půlčinské skály, Kobzova lípa. A je to opravdu takový krásný zapomenutý kraj. Takže se mějte hezky a zase příště ahoj! Thank you.